Ahoj, dneska si strašně rychle řekneme, jak se naučit jezdit na sledox. Máme základní pravidla. Základní pozice je, jako když hokejista jede na bránu, akorát zahodí tu hokejku, zůstane mu tam snížený postoj a váha je na patách. Kdybych dal váhu na špičky, tak se zapíchnu. Teď pozor ale, když se budete strašně bát, že se zapíchnete a budete příliš zvedat špičky a celou dobu pojedete se zvedlýma špičkama, bude to mít 3 nepříjemnosti. Za prvé, když budu mít zvedlou špičku, tak si budu celou dobu brzdit. To nechci, já chci jezdit. Za druhé, vás budou strašně bolet holeně a nárty, když budete mít zvedlou špičku. To taky nechcete, chcete si to užívat. A za třetí, důležitý, podívejte se tady dolů, to, co určuje směr jízdy, jsou hrany. Já když zvednu špičku, tak se hrana vůbec nedotýká toho sněhu, takže nemůžu měnit směr, jasný? Takže si uvědomte, že ty sněžní brusly mají hrany a musíte ten čas trávit, většinu času trávit na těch hranách. Když pojedu po hraně, v klidu rozříznu i nějakou bouli nebo navátej sníh, všechno projedu. Když bych na ten sníh nebo na navátou bouli najel přímo, tak budu muset zvednout hodně špičky, abych se nezapíchnul, anebo prostě udělám pár kroků a zase se chytnu, jasný? Takže důležitý pro naučení pro dnešní den, hrany, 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 užijte si to a pojďte na sledox!